Asi. No. Tak ona je drobná, relativně. Co to bylo? Příhra na prd. Poběhně všecky, to víš, že jo?
tom obsahu, že ty hodiny zkrátky. No, aby to bylo to ráno, že by to bylo No, já jsem si nevšimla té výhody, právě mě překvapilo, že máme míč.
takový hodně digitální. To je případ, že spíš stál před kupající. Ha ha.